What up traders, já vás zdravím u pravidelného výhledu na indexy. Dneska to bude aktualizace levelů a úrovní. Když se podíváme na weekly charty těch indexů, tak ani jeden z těch indexů vlastně nezaznamenal žádný nějak extra zajímavý pohyb. Je to v podstatě nějaký rangeování, pokračování v range, takže ty úrovně jsou pořád stejný nebo podobný. Všechny tři indexy zavřely pod 50% svý range poslední weekly svíci, což znamená, že všechny indexy zavřely tu svíci bearish. Začneme teda klasicky u AMK. Jak můžete vidět, je to stále pohyb do strany, je to range jak z nějakého většího hlediska, tak i range z nějakého menšího hlediska. Je to prostě plácaná. Tady je moc krásně vidět na tom weekly chartu, jak stále uzavíráme pod hodnotou 39 650. Stále jsou ty wicky zavřeny pod tím. To stejný ze spotu tady respektujeme úplně nádherně. Došlo tady v podstatě k dojetí akorát nějakého malého gapu, který tady byl, který jsme v podstatě vymazali. To až byla minulý týden nějaká reakce na midpoint toho gapu. Teďka ten gap dojete i celý, je teda nějakým způsobem narušený. To může znamenat, že můžeme pokračovat nahoru. Každopádně, když se na ten graf podíváme jako takový, tohle všechno pod námi je likvidita, což si říká o nějaký zkrátka vypláznutí dolů. Když se podíváme na nějaký daily chart, mně osobně, co se tady zamlouvá, tak je právě dojetí ten styl likvidity pod náma, tyhle lows. S tím, že tapneme ten zásek v trendu kolem hodnoty 37 400. Tohle je nějaký scénář, který by se mi dost líbil a který by tomu májemku prospěl pro nějaký další push nahoru. Každopádně zase z daily je tady nějaký dojetý gap, takže zase gapy nad náma žádné, pokud máme jít dolů, tady vždycky dolů jít můžeme, tady nahoře nic nedrží, je tady všechno otestované. Jediné, co tady je nahoře, tak je samozřejmě ta likvidita, pro kterou můžeme a nemusíme přijít. Za 4 hodiny tady došlo ke krásné reakci na range, je to moc pěkné volume, zároveň tady přišel výběr likvidity pod tímhle low. Takže co se týká 4hodinového chartu, tak jemně bullish. Z hodinového chartu tady tvoříme nějaký range, ten close pátek byl pod tím range POC. Pro nějaké pokračování nahoru musí to AMK prolíst nad range POC, musí přijít nějaký test, tam úplně nějaký hypu a pak z toho může pokračovat nahoru. Pokud to AMK se nedostane na tohle range POC, pod náma zase prostě není nic, co by nás mělo nějak zastavit. Bude to rychlý a agresivní pohyb a budeme dotahovat z daily chartu ten zásek v tom trendu. Ten graf to potřebuje jako sůl. A nebo samozřejmě v opačném případě, pokud se na to range POC dostaneme, tak agresivní pohyb nahoru. Ten trh zkrátka už potřebuje z toho range se dostat někam jinam. Když se na to podíváme, tak je to prostě pořád plácena nahoru dolů, nahoru dolů. Je to vymývání retailu a ten graf už si o to v podstatě jako říká. Když si to dáme ještě 30-minutový chart, abychom si ukázali nějaký netestovaný daily POCs, tak jediný testovaný daily POC je to páteční, což předpokládám, že se stane třeba v pondělí, respektive v neděli večer. Tapnou to daily POC, zároveň to range POC a z toho to třeba pošlo právě dolů. Buď to doplní ten gap pod náma, tady z té 30 ještě nějaký maličký gap, takže můžou dojet ten maličký gap a tady se pak bude rozhodovat, jestli ten gap udržej nebo neudržej. Když si dáme ještě nějaký menší time frame, můžeme se podívat, jestli tam je nějaký order block nebo něco, kde bychom se mohli zastavit. V podstatě ano, je tady vlastně nějaký zásek v trendu nebo nějaký mini range. Vychází to plus minus ten midpoint toho gapu, takže můžou udělat tohle. A pokud tady zareagují na té úrovni 39 430, tak můžou s tím jít nahoru, můžou breakovat to range POC a pokračovat na ty highs pro likviditu. Pokud ten volume gap neudrží, tu bull zone, jak už jsem několikrát říkal, budeme pokračovat dolů a budeme pokračovat pravděpodobně na ten zásek v tom trendu z toho daily chartu, což je tenhle ten. To by znamenalo, že by ten graf vybral likviditu pod těma všema lows, pod tímhle swing low, ten graf by byl čistý, tady by dostal nový nádech kolem té hodnoty 37 350 a z toho by pak mohli pokračovat zpátky na all time high. Ten pohyb, pokud půjdeme dolů, tak asi nebude jednodenní, bude to více dnů nebo týdnů, než se tam dostaneme, ale ten graf by to zkrátka potřeboval. Agresivní pohyb na jednu nebo na druhou stranu. NQ vypadá na první pohled trošku rangeově, každopádně když si to rozebereme zase trošku do detailu, tak je to také range. Z weekly chartu tady došlo k testování toho volume gapu, který jsme si ukazovali minule. Bylo tady dotažení v podstatě toho midpointu toho gapu, kousek, který chyběl, jasně. Když si tam začneme přepínat menší a menší charty, tak je to prostě range. A zase je to prostě pohyb v nějakým rozmezí nějakých úrovní 20 200 a 19 800. Tady jsme teďka o zamčení a dokud se nedostaneme z těch úrovní ven,
tak budeme pokračovat v nějaký plácaný. Z daily chartu tady došlo k nějakému vybrání likvidity pod těma low, zároveň došlo k tapu volume gapu, ten gap tady ještě pořád je, takže si ho trošku posuneme, tohle je gap, kam se stále můžeme vrátit. Ze 4 hodiny už se nám tady krásně ukazují ty range, takže si je označíme. Pátek je tady z té 4 vidět krásná reakce na to range POC, jak jsme v podstatě propadli a na závěr ještě jsme to stačili nějakým způsobem vytáhnout nad, takže to NQ je z toho hlediska jemně bullish. Každopádně zase, pokud se rozhodne propadnout dolů, tak tady není nic, co by nás mělo nějak extra zastavit. Je tady likvidita, tady taky likvidita, je tady nějaký double bot, takže velký magnet, tohle to může určitě dojet. Nějaká nedokončená aukce. Další pod náma, právě ten midpoint toho gapu, když ten dáme ten gap ještě z té 4 hodiny, tak se to bude krásně overlapovat. Teď jsou tady nějaký 2 midpointy těch gapů, kam můžeme dojet. Pod těma gapama je tady zase nějaký zásah v trendu, nějaký mini range a pod tím mini rangem je zase větší range, kde je poměrně zajímavý volume, který můžeme určitě dotáhnout a nějak na něj zareagovat. Na hodinovém chartu se nám neukazuje nic extra zajímavého, nad náma je to jenom likvidita, pod náma je to aktuálně taky jenom likvidita a jsou to samozřejmě ty gapy a nějaký buzovny range, který pod sebou máme, na který můžeme reagovat. Každopádně z 30 minutového chartu se tady právě nabízí reakce na ten range kolem hodnoty 19350. Je to jak range POC, tak je to zároveň nějaký netestovaný daily POC, který můžeme určitě dojet, odrazit se a pak pokračovat třeba zpátky nahoru. Nebo důležit nějaký gapy, vrátit se zpátky k tomu range POC, zase nějaká reakce. Pokud tam reakce přijde do shortu, short, pokud to projedeme zpátky nahoru, pokračujeme nahoru. Jo, tady ještě přišlo v pátek nějaký pěkný otestování order bloku a daily POC, který tady bylo, což byl taky ukázkový short, ukázková reakce a poslali nás právě k tomu range POC, na který jsme pak z ty 4 pěkně zareagovali, uzavřeli jsme nad tím. Takže tady bude důležité z ty 4 sledovat, jestli se pohybujeme pod tím range POC nebo nad tím range POC. Pokud pod něj propadneme, bude tam u závěry nějakého daily chartu, tak s velkou pravděpodobností budeme pokračovat prostě dolů do těch gapů, do těch blue zones. Pokud uzavřeme nad, tak budeme pravděpodobně pokračovat do all time high. Na weekly chartu SK se nabízí dojezd tohohle mini gapu. Zároveň by tím sebrali lows pod tím předchozím týdnem. Jo, zase na tom daily chartu je krásně vidět, že to je prostě plácáno do strany, je to nějaký range. Pod náma ten máme netestovaný range, takže zase dává prostě smysl dotažení toho předchozího týdne, toho low, dotažení té blue zone. Tady zase může přijít nějaká reakce, odraz zpátky nahoru. Pokud tady přijde k nějakému propalu, budeme pokračovat ještě níž. Ze 4 je tady krásně vidět, jak jsme tady opět a zase znovu nechali nějaký stejný lows, nějaký podobný double bot. Tady tohle je jako brutální likvidita, kterou tady jako 100% nenechají. Tady je jenom otázka času, než ta bomba bouchne a než uděláme ten pohyb dolů. A ty zastávky právě pak budou ten midpoint toho gapu, ale z větší pravděpodobností si myslím, že dotáhnou právě tohle range POC. Případně taky je tady nějaký podobný low, takže můžu dotáhnout to low pod tím rangem, nějaký fake out, potom pole reakce se zpátky nahoru. Z hodinového chartu se nám tedy ještě ukazuje nějaký mini zásah v trendu, který si můžeme označit zase blue zónou kolem hodnoty 5450. Je to zase taková maličká plácaná z hodinového chartu. Když se dáme 30-minutový chart, tak to bude vidět o něco lépe. Je to prostě nějaká plácaná, ale nějaký volume tam pravděpodobně asi bude. Něco se tady obchodovalo nebo akumulovalo. Pokud nás neudrží tohle, tak určitě pokračujeme pod nás těm 5430 plus minus. ITS v podstatě dokázalo nějakým způsobem udržet to range POC, takže je tam close na range POC, nebo tam nějaký fake out, pobrání likvidity těmato lows. Každopádně close na range POC, nebo na range POC, což může ten graf poslat třeba k tomu netestovanému daily POC nad náma kolem hodnoty 5560. Z toho se může přijít nějaká reakce, poslat to třeba dolů pro tu likviditu a pak bude záležet, jak budeme reagovat na ty levely pod náma. Pokud propadneme, máme tady nějaký blue zóny, kde můžeme reagovat. Jinak nad náma, kromě toho daily POC, není vůbec nic. Je to zase prostě nějaký jenom high likvidita, nic jiného. Takže cesta nahoru prostě volná. Jenom je otázka, jak ten graf bude reagovat. Ale jak říkám, nabízí se tady zkrátka nějaké výplachty likvidity, takže nějaký liquidity grab a pak dle reakce, pokud nějaká přijde, by se to dalo posicovat prostě do longu. Každopádně z toho, pokud pod sebou máme takovýhle low stejný, tak určitě do longu aktuálně ne. Takže tohle je taková rychlá aktualizace levelu. Jak jsem říkal na začátku, není tam nic extra zajímavého. Je to pořád to stejný dokola, je to range, takže se k tomu stavte a obchodujte to jako range, to znamená na lows nějaký longy, na highs nějaký shorty, dokud se z těch rangeů nedostaneme. A se z těch rangeů dostaneme, pak se je obchodovat zase nějaký daily POCs,
nějaký order bloky a podobně. Každopádně to je k dnešní aktualizaci asi všechno. Dělám děkuji za shlédnutí, nic moc nového jsme si neřekli a vidíme se opět ve středu u dalšího kryptovýhledu, kde si rozebereme trošku Solanu. Byly tam nějaký ETF kolem Solany, takže si k tomu něco řekneme, zanalizujeme. Já už vám teďka popřeju pěkný víkend a mějte se krásně. Díky, čau čau.